Ahoj, já jsem Dana a v dnešním krátkém videu vám ukážu, jak přišít super snadným způsobem zip do polštářku. Je to to, na co se mě pořád ptáte, a tak se do toho dneska společně pustíme. Ukážem si, jak udělat jednoduché zapínání na zip, které, když je zapnuté, bude schované. Můžete ho udělat jak na takovýchhle úplně obyčejný polštářek, tak pokud vás zlákal patchwork nebo jiné hrátky, můžeme to stejně úspěšně dělat i na složitější polštářky. Zipík je schovaný, nebude toho, kdo bude odpočívat, tlačit do obličeje a ani nám nebude rušit celkový dojem. Je to velmi, velmi snadné. Budeme potřebovat buď 2 díly látky, nebo 1 díl v celku. Záleží, jaký má látka vzor. A jestli třeba máte patchworkový předek, tak budete muset dělat ze 2 kusů, aby ten zadek byl zvlášť. Když budu mít látku, která má růstový vzor, to znamená, že ten vzor nám jde z jedné strany, je jednosměrný, tak budeme potřebovat, abychom to mohli udělat vždycky jakože těma nožičkama k sobě. Když budeme stříhat z takovéhle látky, tak na té, co je přední, to je ta přední strana a tohle je zadní díl. Ta záda toho polštářku. Na přední stranu si všude přidáme centimetr. Velikost polštářku bude libovolná. Tam záleží na vás, jak velký máte vnitřek nebo jak velký obal na polštář potřebujete. Na tom zadním díle, tady, kde máme ten spodek, kde jsou ty nožičky, budeme dělat 3 cm a jinak všude 1 cm. Pokud bychom to stříhali v celku, bude to snadné. Necháme celý polštář, oba 2 díly, jakože přední i zadní dohromady. Všude okolo bude centimetr, jenom dole budou 3. A tím v tom místě, kde máme 3 cm, nám vzniká větší záložka pro vytvoření toho podložení, které nám pomáhá zip skrýt. Takže já dám tyhle polštářky chvilku na stranu a ukážu vám, jak to vypadá nastřihané. Já mám tady připravený 50 cm zip. Já ráda pracuji se zipem, co je delší. Můžete mít jak stříhaný zip, to znamená jakoby z nekonečného zipu, na který si navlečete jezdec, ale nebo můžete mít zip, který bude trošičku delší než polštář, bude to pro vás rychlejší. A stříhneme si takhle 2 kousky. Jeden má přesný tvar polštáře a všude okolo centimetr a ten druhý má jednu záložku širokou centimetry 3. A dáme se hned do šití. Tak pojďte na to. Takže začneme začišťováním těch 2 krajů, které budou u zipu. Jeden je ten široký, ta záložka 3 cm, kterou jsme si střihli jinou. A začneme tím, že zaentlujeme tuhle stranu a pak jednu na té druhé části polštářku. Hezčí je vždycky šití z lícu, takže si to dáme lícem nahoru. Nastavíme si šicí stroj na entlování nebo na cikcak. Pokud máte doma overlock, můžete samozřejmě overlockovat. Na začátku entl nemusíte zapošívat a zaentlujeme si okraj toho polštářku. Dbejte na to, ať se vám to nerozplétá, ať máte ten entl pěkně vedený, aby vám oplétal okraj té hrany. Ať se nám to netřepí víc, než je třeba. Můžeme rovnou vzít ten druhý kus a přistrčíme ho za něj, pojede se nám s nás. Tak, on nám ten první jakoby vyveze, ten druhý kousek a vyvarujeme se tomu, aby se nám to vmuchlalo dolů do mašiny. Může se nám přimotala nitka. Odstřiháme si, rozdělíme na 2 kousky a půjdeme k žehličce. Bez žehličky by se nám polštářky šily velmi těžko. Bylo by to obtížné. Máme zaentlováno. Na tom větším díle, což jsou ta záda, ta prodloužená, máme zaentlovaný ten okraj té širší záložky a na chviličku to odložíme. Vezmeme si ten přední díl, kde jsme si také jednu stranu zaentlovali a teď si ji podle čáry zažehlíme. Žehlička nám hodně usnadní život, takže to neskoušejte obejít.
A takhle si jednoduše zažehlete ten okraj v čáře. Vidíte? Vezmeme si zip, položíme si ho normálně jezdcem nahoru. Když je delší, jako to mám já, tak budete mít snadnou práci, nebude vám ten jezdeček překážet. A budeme přišpendlovat okraj toho konce polštářku, ten zažehlený, k zipu. Nezapomeňte tam nechat cestičku, aby ten jezdec měl kudy projíždět, takže nebudeme ten okraj látky tlačit rovnou ke zubům, to se nedělá. Je třeba, aby tam zůstala trošku cestička, tak 1-2 mm. Když se na ten zip dobře podíváte, uvidíte, že tam jsou v té struktuře různé rýhy, tak si jednu vyberte a podle ní to přišpendlete. Důležité je, abyste látku toho polštáře nevytahovali a špendlili to tam hezky tak, jak to patří. Když ji natáhnete, vyvlní se vám celý ten okraj. On to ten zip potom podrží a budeme to mít jako dinosauří hřbet. Tak. A máme to tam přišpendlené. Teď to půjdeme přišít a pomůžeme si zipovou patkou. Já vám to ukážu. U většiny strojů máme zipovou patku takhle obou stranou. Vypadá velmi podobně. To nám umožňuje buď šít z téhle nebo z téhle strany zipu, jak je nám to pohodlné v ten který okamžik. Já si ji teď budu do stroje nasazovat takhle, to znamená za tuhle stranu, aby mi zip podjížděl tady tou vybroušenou částí patky a látka se mi nehrnula, zip se mi nekroutil, snadno se mi pracoval. Takže vyměníme patku. Dáme tam látku, to našpendlené. Když se podíváte, tak uvidíte, že mám okraj toho zažehleného materiálu srovnaný tady s patkou a tím mi to vychází přesně na šití na bodku, když si dám jehlu na střed. Tak. Když tam jehlu zapíchnu, je to lepší vidět? Podívejte. Důležité je mít to tady srovnané a krásně vás ta patečka povede a bude to perfektní jak od profíka. Tak jedeme. Nezapomeneme si na začátku i na konci zase zapošít. Dojeďte si vždycky trpělivě ke špendlíku, zastavte, špendlík si vyndejte a pokračujeme. Ani ten zip příliš nenatahujte, spíš ho jako jenom držte rovný. A máme to přišít. A je to takhle hezky, jemně, čistě. Teď si to půjdeme zase k žehlení srovnat dál. A celá finta spočívá v tom, že teď ten okraj, kde mám širokou záložku, otočím lícem nahoru. Přiložím k němu lícem tu část, co už má zip, tak, aby mi tady vykukovalo zhruba 0,5 centimetru. A aby mi konce polštáře lícovaly. Vidíte, že mi to nad sebou perfektně sedí. Přišpendlím a přišiju to v tomhle místě. Tohle je úplně jednoduchý šéf. On tenhle krok vypadá vždycky trošku nelogicky, ale hbitě pochopíte, proč to děláme. Takže jdem to přišít. Teď už zipovou patku nepotřebujeme, takže si tam vrátíme patku normální. Způsob, jak si můžete usnadnit práci, je, že si povedu kraj patky podél zoubků, že si to jakoby opřu. A přejedeme celou tu stranu. Takhle strčím nitku pod patku a jedeme. Já doufám, že když jsem tam nechala tmavší nitky, že to lépe vidíte.
Jde vlastně o to, že my teď přišijeme tady po krajíčku ten zip k té jedné vrstvě látky. Došijeme to na konec. Podél těch zoubků se nám pojede krásně rovně, ono nás to povede, podrží nás to. Zapošiju. A zas to musíme přežehlit. Šev, který jsme si teď ušili, vidíme tady. Položíme polštář zipem dolů, takhle na plochu, abyste viděli jezdec. A z té části, která není prošitá, složíme ten sklad, kterým překryjeme ten zip. Jenom to takhle na to natáhneme, urovnáme to tadyhle, aby se nám to složilo v místě, kde končí ta tkanice. Zajistíme si to špendlíkem. Stejně to uděláme na druhé straně. Měl by nám ten sklad lícovat se šířkou tkanice zipu. Urovnáme, vezmeme žehličku a ten sklad si zažehlíme. Teď bude důležité prošít ten zip takhle skrz. Vytvoříme tam tu lištu. Necháme se zase vést těmi zoubky zipu. Pokud si věříme, můžeme to šít z líců. Pokud se moc bojíte, můžete šít po rubové straně. Za mě je hezčí šít z líců, protože lícové stehy stroje jsou vždycky hezčí. Tak, takhle si to našpendlíme pěkně. Až do konce. A vidíte, že tady už nám vzniká ta lišta, která kryje pevně zip. Vezmeme si to ke stroji a přešijeme. Takže nás čeká to prošití té lišty, které jsme si teď špendlili. Dáme si to pod patku, tak aby se nám hrana patky opírala o zoubky. A pokud máte obavu, že se to nezachytí, můžete si posunout jehlu vlevo. Je hezké protáhnout si maličko stehy, aby byly výraznější, takže já mám stehy na délku 3 mm, když je to prošívání zvenku. A jedeme. Tím, že máme zip předšitý na tu látku ze spodu, tak nevadí, když nezachytíte přesně tkanici zipu. Ono to bude stejně držet na té švové záložce. Ty zoubky tam jdou krásně cítit, hezky se vám pojede, nemusíte se toho bát, jenom si dávejte tadyhle pozor, ať se vám ta látka jako nehrne do špendlíků. Já to vždycky udělám tak, že si to chytnu, takhle si to klidně můžete maličko složit a držím to napnutý. Aby nám to jelo rovný a napnutý, aby se vám tam neudělal sklad. Ještě kousíček. A pokud máte zip položený stejně jako já, že dojezdíte k tomu zadnímu konci, kde není jezdec, můžete se tady na konci toho zipu otočit na jehle, vyndáme ten pomocný špendlík a ten zip zapošijeme. Stačí tam a zpátky. Abychom mohli přebytek zipu odstřihnout. Stejnou věc si můžeme udělat i na té druhé straně, kde je jezdec. Jen prvně musíme zatáhnout jezdec do polštáře. Kdybychom si ho odstřihli, dost by nám chyběl. Takže si to podržím blízko, takhle si držím u sebe, zatáhnu tam jezdec, položím. Klidně si tam ten špendlíček na chviličku píchněte, takhle klidně příčně. Zase pod patku a v krajíčku to přejedeme. Tak. Tím se zbavíme potřeby mít tam špendlík a bude se nám s nás polštář dodělávat. Důležitý je, aby když to otočíte, tak abyste viděli, že máte ty zuby úplně k sobě. Teď se vrátíme k žehličce a se skládáme polštář. Takže já si odstřihnu ještě zbytek toho zipu na druhé straně. A vidíte, že máme ten sklad hotovej, prošitej. Nechte si to trošičku otevřené, ať máme kudy ten polštář otočit. A zabalíme to tak, že tady v místě toho skladu přehneme i ten polštář lícem k lícu.
takhle to vememe, je to trošku se třepu. Srovnáme si na sebe ty hrany a mělo by nám to přibližně vyjít. Může se stát, že vám tam malinko bude lavírovat půl centimetru, ale to se na polštářku schová. Záleží přesně, kdy jste za kolik šili u toho zipu. Když to nedopadne přesně na poprvý, na podruhý určitě ano. Našpendlíme si takhle celý polštář a pak ho budeme sešívat a začišťovat. Pokud se vám tak jako mně stane, že vám tady maličko přebývá, tak si to hnedka dostřihněte nůžkama, abyste to pak snadno zaentlovali. Kdo máte overlock a budete overlockovat, nemusíte stříhat, protože to se říznete overlockem. Já vám to teď schválně ukážu bez něj, abyste to mohli ušít opravdu každý. I tady v tom rohu mrkněte, že to tam je takhle seskládané. Je tam ten sklad, těsně zabalený tou hranou. Touhle švovou záložkou si hlavu nelámejte. Takže já si to takhle otočím. Hned, jak jsem říkala, zastřihnu tu nerovnost. Případně pokud vám to někde ještě jinde, tak si to dorovnejte. A budeme sešívat rovným stehem. Už tam ten polštářek chybí opravdu jenom sešít ten základní tvar a začistit. Tak a jdeme do finále. Strčíme to zase pod patku, pojedeme po čáře. Na kraji toho polštáře přes ten zip opatrně zapošijeme, aby se nám to nevytrhlo. A jedeme. Tak. Hezky špendlík od špendlíku, pěkně si to držte rovně. Tadyhle na rohu se otočíme na jehle, ještě stýžek, zvednu patku, otočím se na jehle. Ještě jedna otáčka. Je tam ty špendlíky stranou. Cílová rovinka. Nezapomeňte na konci pořádně zapošít. Tak. Nastavíme se na stroji Entl, který bude odpovídat zase materiálu. Já si dávám šířku 4,5 a délku stehu 2. A budeme začišťovat ty okraje. Kde se vám to hodně třepí, rovnou si to sestříhněte. Šoupneme to pod stroj a tentokrát ten Entl na kraji zapošijte, protože už dál to tam nebudeme zpracovávat, tak ať se nám konce neuvolní. Pokud byste to overlockovali, velmi opatrně přejížděte overlockem přes ty konce těch zipů. Musíte fakt velmi, velmi opatrně. Tak, zapíchneme si jehlu do materiálu, otočíme se tento na jehle. Vždycky jde o to, aby se nám ty dvě vrstvy spojily. Tak, ještě zapíchnout do materiálu, otočit. A jdeme poslední stranu. Na konci zase zapošijeme. Odstřihneme. Připraveno. Tak a budeme otáčet. Tady si tím otvorem, kde jsme si nechali pootevřeno, sahneme, rozevřeme si úplně zip, úplně do konce. Ta strana, kde není jezdec, se nám otočí takhle snadno, jenom zatáhnu. Tam, kde nám teď sedí jezdec,
uděláme takhle a zatáhneme jenom za tu lištu a za ten kraj. Ono se to také vytáhne. Pak budeme upravovat ty rohy, budeme je skládat. Uvnitř polštářů růžky neodstřiháváme a složíme je takhle podle šití a tenhle ten takhle. Jak byste chtěli, aby to uvnitř optimálně složený bylo, strčím tam prst dovnitř, takhle si to chytnu palcem a protočím ten růžek ven. Šup. Hezky ho vystrčím, on si dá říct a je tam krásnej. To stejné uděláme s druhým rohem. Zase si ho složím v jednom směru, v druhém, strčím dovnitř jeden prst, zvenku to chytnu palcem, pečlivě to podržím, protočím a vytlačím si růžek. Urovnáme si celý polštář, přežehlíme a jsme hotovi. Tak, jdem to jenom přežehlit. Takže máme ušito, jenom si zapneme zip, urovnáme a pečlivě si polštář vyžehlíte. Dejte si pozor, ať se vám hezky vytáhnou ty hrany. Pořádně si je vymnete do krajů. Jak to jednou uděláte, takové to budete mít. Pěkně to vytlačte, nebojte se toho. Ať nám tam nevznikne žádný nevzhledný sklad. Pěkně to vymneme, pomůžeme si, jak to půjde. Poslední strana, sladké finále. Tak. Ještě můžeme tohle vzít. A když se podíváte, vidíte, že nám končí hra na polštářku zároveň s tou krycí lištou a takhle to vypadá úplně dokonale. To je přesně ono. Věřím, že jste to výborně zvládli a věřím, že se vám dobře šilo. A pokud vás to opravdu bavilo, tak si klikněte dole na odběr a nezapomeňte se také podívat na náš portál Šití s Danou. Budu se moc těšit na příští společné šití.